chodili školy, měšťanky, reálky, gymnázia. Vyučili jsme se řemeslům, ale co teď? Nemáme práci, ztrácíme půdu pod nohama a čekáme pomoc. A myslíte, že se jí dočkáme? Kdo nás zachrání? Kdo nás uslyší? Kdo nám porozumí? Nikdo! Spolehejme jen sami na sebe! Pane profesore, je tu paní sestra. No a jde dál. No, co pak tak formálně, jako cizí? Dobrý večer. Jsi u nás nebyla rok nejméně. Proč pak tak zřídka? To víš, tvá žena pomlouvá mě, jak může. No ovšem, jinak nemůžeš začít. Ano, slyšela jsem, jak o mě mluví s dámami. Paní Radová Regenfusová to slyšela v páře, když si šla vypařit rýmu a hned mi to řekla. A ostatní mi to potvrdili. Zatrap, baby. Dovol, moje známé nejsou baby. Říkala, že mám dva domy a z lékárny pach, že máš 4 dorostlé děti a že mám tvým dcerám dát věno, paní soudní Radová Regnusová. Podívej se, Máli, měli byste se už jednou smířit. Já měl radost, že jsi přišla k nám a že to je jaksi první krok. Já za ní? To by tak bylo. Přišla jsem jenom proto, že jsem viděla, že svítíš malou lampou. Panstvo je tedy pryč. To jenom ty, hlupáku, se dře. No tak dej pokoj. Celý ten spor mezi vámi vznikl vlastně tím... Tím, že mě tvá žena nenávidí. Ne, že k tobě někdy přišla, aby si pomohla a ty si dala cítit, jaká je proti tobě chudinka. Chudinka? Proti mně? To, co mám, našetřila jsem s neboštíkem v lékárně. A pomohla jsem vám, když jste přišli. Víš, že nám bylo někdy velmi zle. 4 malé děti a já na žebříčku středoškolského profesora stoupal nahoru velmi pomalu. Jiní tě předháněli. No všem. Tenkrát jsem ještě myslel, že člověk, který něco umí, může jít životem s příjmem. Byl vždycky furiant, to máš po otci. No, byl jsem furiant. Kdysi. Po 4. dítěti mě to přešlo. To my šetřili a zůstali jsme hezky při jednom dítěti. No to se vám ovšem nevyvedlo. Pořád vyčítáš Viktorovi jeho mladickou nerozvážnost. Nerozvážnost tomu říkáš? Strašné. Na ústavě, kde jsem učil, můj synovec krade. To bylo hrozné. Zloděj. Vidíš? A bylo to pro něho dobré. Ty máš dětičky studované a jsou bez místa. A on živí rodinu a jak? Jsou rok co rok v Karlových Varech. Ovšem není ani pan doktor, ani pan inženýr, je obchodní zástupce. A taky není bohu díky takový, jako tvoje Hanča. Co? Co je s Hančou? Chtěla jsem ti to říct četrně. Viktor ji viděl ze soboty na neděli ve slapech, v nápadných šatech. Nebyla ve slapech. Jela s Jirkou a filmaři kamci na Šumavu. Tvému Viktorovi nevěřím. Byla ve slapech s nějakým mladíkem.
co tam dělala, to a ti poví sama. Tak, teď to víš a... A s Bohem. Večer, prší, okna továrníkovi vily září do tmy. V dešti stojí vyhublá postava hladové ženy. Salon ve vile továrníkově, do níž zaznívá hlas dělníků. Vyháníte mne do deště jako psa, protože si ve své povýšenosti myslíte, že chudý dělník nesmí milovat i bohatou dceru továrníkovu. Výborně, výborně, to je moc dobrý, to je moc dobrý, to je pro lidi. Dveře se rozletí a... Počkej. Ančo, táhni. Namíchal jsem ti originální jména. U filmu nestačí jenom výkon, musíš mít taky přitažlivé jméno, mezinárodní. Ria. Dál? Flair. No báječný. Ria Flair, no není to nádherné? Jméno máš báječné, roli máš báječnou, tak co chceš víc? A ze mě bude režisér, budou všichni mrkat. My jim ukážeme, jak se dělá film. Ježišmarja. Půl osmí. No. Tata myslí, že jsem v kanceláři. Musím být doma dřív, než se vrátit z procházky. Posadí, Karle, nezapomeň na začátek libreta napsat režie Frank Pavelka, hlavní role Ria Flair. Nazdar, Pavlo. Sám hraješ šach? Chtěl jsem řešit úlohu, přiostřit si otupělý mozek. Ale když chodí nezaměstnaný inženýr 2 roky s rukama v kapsách, má v hlavě jen černé myšlenky. Nemáš cigaretu? Děkuju. Zatracené cigarety. Člověk je jich otrok. Celý den jsem nekouřil, až teprve teď. Člověk v některém případě může kouřit všemi smysly. Čichem, zrakem, chutí, matem. Ale nikotin podněcuje mozek, který začne znásobeně pracovat. A tu vidím, jaký jsem ubohý, neschopný býložravec proti jiným nezaměstnaným, kteří mějí auta, prodávají tkaničky do bot a kupují noviny od konduktorů odložené ve vlacích a prodávají je na ulici. Proč se něčeho takového nechopím? Jak dlouho bude ještě trvat ta Lidy sekce? Protože se blbec topím v předsudcích a dám se z falešného studu živit ve 32 letech tátou. I to je předsudek. Snad bych to řekl sám o sobě. Kdybych nevěděl, že ty, doktor, dřeš se ve dne v noci v nemocnici za 300 a jídlo. Není mi zle. Mám vyšší cíle, než na sebe věšet hadry. Člověk může mít vyšší cíle, ale nemá mít strach, že mu vylezou lokty z rukávu. Tak nějak sakra strhnou to všecko dolů. Ať se taky ostatní dívají s obavami na své lokty. Proč jen já? Proč ne všichni? Tímhle mě chceš dojmout? Včera jsme vyřízli druhý prst 30-leté ženě, matce 3 dětí. Rakovina. Před týdnem se nám zastřelil jeden rentgenolog. Jeda ji připravila o mužství. Včera utrhl granát na cvičišti vojákovi obě ruce v zápěstí. A ty mě tu heká, že máš oleštěné lokty. A vím, potácím se, rozkládám se. 2 roky za hálky. Už ani nevím, kde bych zaklepal místo. Nemohu se soustředit. Dobrý večer, děti. Dobrý večer, maminu. Ježiši, holka, to ti byl hezký film.
A ten Petrovič je fešák v té husarské uniformě, každým coulem hrabě. Nabito. Já se divím, že dali Hance lísky. Jistě ti filmaři to s ní myslí vážně. Jako ten hrabě s tou číšnicí, filmový happy end číslo jedna. S vámi o něčem mluvit, vy jen tak popravy a revoluce. Nebýt Hanky, ani bych si neměla já ubohá s kým o filmu popovídat. Karlínu na celý 7-1, panečku. Jiříčku, jestli si mi budeš před tatínkem pulhat. Tak to natře tobě. Jo, natře. Píchl jsem. Au. 3 góly. No to je skvělé. Mluvíš jako Pepík. Poslouchej, ty jsi byla odjak živá k nevystání. Odjak živá kaprál. 2 prčky na linci a dělá, jako by měla lampasy. Drž hubu. To se ví? Člověk jde tady za rok na vojnu a ví pořád se mnou jako s chlapečkem. Ticho, nebo dostaneš pohlavek. Hele, Pavla má spojence. Pakt o společném útočení, Ženeva hadr. Tak ty chceš vážně ten pohladek, ty. Tak to zkus hrnáš, tak ho? Jen do něj, já budu slouklovat. Mě byste otloukali. A tuhle božská Greta si může dovolit všecko, že jo? Ticho, Jiříčku, otec. To se ví? Tady člověk píchne 3 góly, je slavnej a doma by ho bráška pohladkovat. Tak ticho. Hřvi. Otec přijde. Admirálde. Dobrý večer, tatínku. Dobrý večer. Chci mluvit s Hankou a s Jirkou. Tě Bůh. Budeme snad večeře, tatínku, dokud je to teploučké. No, teď počkej. Dobře. Zasnout. Jirko, pojď sem. No blíž. Aha. No tak. Tak zase si kopal. Ano. Zase jsi byl v té společnosti periferijních pepíků. Ale to nejsou pepíci, teď. Sám jsi jeden z nich. Ale o to teď neběží. Mohl bych si sednout? Teď budeš mluvit čistou pravdu, rozumíš? Ano. Tak kde jsi byl v sobotu a v neděli? No tati, přece tady s Hankou na Šumavě, s filmaří, na zkouškách. Pravdu! Kde jsi byl? Autobusem v Drážďanech. Hrálo tam reprezentační mužstvo ČSR. A kde jsi vzal peníze? No... Pravdu. No... Holka mě vypomohla. Jaká holka? No mám holku. To snad smím, vždyť za rok jdu na vojnu, tak co bych... Ticho! Kdo je ta holka? No, holka je holka. Z čeho žije? No, snad něco šije. Snad? Říká, zítra nepřijdu, šiju. Ale to moc hodná holka, opravdu moc hodná. Jak je stará? 21, 25, já nevím. Kolik ti dala peněz? 150 korun. Sundej kabát. Rychle. No.
Co je tohle? Také od ní? Proč ti to dala? Má mě ráda. Je to snad ona. Je. Růza. Svěřili jsme ti Hanku, abys dal na ní pozor. Tobě. Ty darebáku. Chtěl bych ti tati jenom vysvětlit. Co je tady ještě k vysvětlování? Že je to hrozně těžká věc. Co? Tak žít bez šestáků v 19 letech. Kamarádi jezdí na tramp na víkend. Já bych ani pořádnou holku nemohl mít. Ta chce jít někdy do bia nebo si zatancovat v neděli na vejlet. A já nemám ani na sodovku a na cigaretu. Co pak se dá takhle žít? Já vím, od holky peníze. Já jí to všecko vrátím. Kdy? Nebo když myslíš, já si ji vezmu. Dost. Jdi. Dobrou noc, tati. Hanko, pojď sem. Tatínku. Kde jsi byla ty? Tak kde jsi byla? Tak nerozčiluj otce a řekni, kde jsi byla. Nemusím se ptát. Byla ve Slatech s nějakým mladíkem. Přenocovala tam. Je to pravda? Byla tu teta Máry. Viktor ji tam viděl. S kým jsi tam byla? S Frankem. S kým? S režisérem Frankem Pavelkou. Měla sprý nápadné šaty. Kde jsi je vzala? Frank mi je koupil. Tak. Abych se mohla reprezentovat mezi filmaři. V těchto hadříčkách vypadám jak holka z galanterie. V těch se nemohu u firem představit. A kde je máš? U Franka. Chodíš se tam převlékat. Ano. Už mohu jít? Jdi. Počkej. Hanko, řekni mi. Máš ho ráda? Je to můj přítel. Přítel? Co je to přítel? Je-li to někdo, s kým trávíme noci, pak je to milenec. No ano, třeba, ale už se to neříká. Neříká se to ovšem. V tom slově byl závazek do budoucna, do celého života. Přítel. To slovo neslibuje nic a k ničemu nezavazuje. Ani k věrnosti. Jdi, souro. Porád ohřejvat. Bude to celý vysušený a zač to potom bude stát zatracený život.
Ale jej, co pak je, Haničko? Ale nic. Ubohé děti. Stále hledáš vinu v sobě, ve vás, oče. Děti jsou nevinné. Byly dobré, dobře se učili. Chyba je tedy v nás, kteří jsme dali této generaci život. Kteří jsme vyvolali tuhle nešťastnou dobu. Je úpadek. Strhl je proud. Má být útěchou pro mě, že ty moje děti jsou právě takové jako tisíce jiných. Všecko se před mýma očima rozkládá, hníje, páchne. A já tu stojím, ruce svislé, a nemohu jim dát žádné opory. Nerozumím jim. Jsem tak rozčílen, trpím méně ceností, protože vám nerozumím. A cítím se jaksi přebytečný. Uklidni se, tati. Zakuš si. Ne, už 4 dny jsem nekouřil. Nerad bych zas do toho padl. A proč? No proč? Lékař. Nervy, neurasteny, to víš. Vezmi si, tati. Co? Ty mě svádíš? Ty, doktor? Ještě žádného neurastenika neuzdravil, když se naraz dal kouření. Poslechni, tati. Ty jsi u žádného lékaře nebyl. Ale, Pavlo... Já vím, proč si odvykáš. Šetříš. Ale já ti budu nosit cigarety sama. Tak si vezmi. No. Teď se nedivím, že v Paříži v době obležení snědli z hladu všecky krysy. Ale Jiříčku, tohle předvečer. Pojď k večeři, tatínku. Nemám hlad, jen jdi sama. Počkej, ještě něco. Pavlo, byli jsme vždycky přáteli. Ano, tati. Prosím tě, chtěl bych se podívat do vaší generace zblízka. Do vašeho života, u někoho, kdo není ještě nahnilý. A zeptat se ho na něco velmi soukromého. Nejsoukromnějšího. Ptej se, tati. A je mi těžko dát ti tu otázku. Neostýchej si. Je ti 25 roku. Zdá se, že tělesně nestrádáš. Ne. Neznám však onoho muže. Nemluvíš o něm nikdy. Snad až jindy, tatínku. Je to tedy také... Přítel? Ano. Ovšem účel je tu jiný. A bez lásky? Mohu ho vystát. A máte v úmyslu se vzít? Nevím. Totiž já ne. Jsem zase tam, kde jsem byl. Nerozumím. Vysvětlím. Vy jste si rok psali, posílali kytičky. Neposmívej se. Musíš vědět, jak se na to díváme, chceš-li nám rozumět. Bylo to milostné zvonění, které nám připadá, jako by venku jel zmrzlinář. Nám do našich cítů hrčí aeroplány. Lirické veršování vypudili z hlavy starosti o zítřek. Budeme mít opětku z chleba.
anebo podaří se nám obědku z chleba urvat. Život z nás udělal stroje s jedinou starostí chleba. Ostatní půly jsou nám překážkou. Ne put, ale starost nám sedí v týle. Strach o existenci, o život. Hlad, válka, plyny. Jakou úlohu hraje v tomhle kolotoči milostné rozjitření? Láska. To je zákon dneška. Já s touhle chorou nožičkou a pro cigarety. Ať frčí božská Greta. Tak chudák v kuchyni brečí a nechce večer. No jo, naše hvězda. Ona bude natáčet. Ale šňůru od draka. Dvě si nechám od cesty. Ještě si nevečeřel. Hanka venku brečí, slova z ní nedostaneš, jenom že se utopí. Co se stalo, tatínku? No, později ti povím. Prosím tě, otevři okno. Je tady k zadušení. Čím jsme se provinili my a všichni rodičové, že naše děti jsou tak nešťastné. Marto, no tak už se na mě nezlob, že jsem byl na tebe zlý. Nediv se. Z ta schodu jsem vyšlapal, z ta schodu zklamání. Čemu ta statistika? Co to má co dělat s láskou? Těšila jsem se na tebe. Přijdeš a bručíš. Musím pracovat, musím. Zdeňku, nejsem na tom líp. Ale věřím, že se to všecko změní k lepšímu. Víš, teď za něčím jdu. Přes všechny překážky. No, nebylo by škoda takové hezké holky, aby strávila svoje mládí v kanceláři za 250 korun měsíčně. Už abychom začali natáčet. No, nikdo by nebyl radši než já, kdyby se už točilo. Ale finance, Milášku, finance. Co? Včera mi zase jeden financiér odřekl. Za? A co ty tam málí? Jak jste spolu daleko? Přemluvila se maminku. Šla tam, ačkoliv se s tou málí hněvá na smrt. Hmm. Ale, Franku. No. Víš, co si mi slíbil? 20 000 za roli. No ale musíme dřív získat Brookmana. Brookmana? Toho filmového magnáta? Ano, filmového magnáta. To je můj přítel. Víš, že má 30 biografů? Co? 30 biografů? Až se bude předvádět můj film, tak maminka bude do všech 30 biografů. Taková je panda. Nemýlíte se? Opravdu? Opravdu, moc já, paní. Moje švagrová ke mně? Co to? Řekněte jí, že tu nejsem a že to určitě za hodinu budu, aby jistě přišla. Paní ředitelová Marková, prosím, zavolejte ji.
Paní ředitelová Marková? Ano, ano, ano. Chtěli byste přijít k nám? Ano, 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 hned. Budu se moc těšit. Nashledanou, paní ředitelová, nashledanou. Řípo, jestli jste přišel dělat mi milostný návrh, tak vás upozorňuji, že nejsem vůbec milostně naladěna. Dobrá, tak já raději ani nezačnu. Přišel jsem vás totiž pozvat na večeři. Nesně, Řípo. Jsem steklá. Přivezli nám sem děvče, co se rozumí od báby. Taková krásná holka. Snad ji ani nezachráníme. Otrava krve. Proklaté nečisté bestie. Právě o tom jsem chtěl s vámi mluvit. Zařídím si praxi jako gynekolog. Člověče, Řípo, mlčte dnes. Tak dobrá, až jindy. Já jsem trpělivý. Budu doma, chci spát. Jsem utáhná jako pes. Bohem? Pa. Přicházíš se smířit. Přišla jsi k rozumu. Pojď dál. Já půjdu napřed, dovolíš? Jen pojď dál, jen pojď dál. To si nenecháme! Klid! Kdo bude proti sestavě k nedělnímu zápasu protestovat, bude disciplinárně potrestán. Junek do forwardu! Junek do forwardu! Junek do forwardu! Junek do forwardu! Junek! Mít takhle nataženou nohu v té těžké sádře. Už tě to nebolí, Jiříčku? Vůbec ne. Jen kdyby ses pořád neptala, mami. Já ti to nevěřím. Ty děláš hrdinu. Ale už mě to brzo sundaj. Mami, prosím tě, nevyrušuj mě. Teď je to zrovna tak napínavý. Víš, ty jsi byl malý chlapeček a když jsi ublížil, vždycky jsem ti zaspívala. A jej. Víš, o tom brabenečkovi. Šel jeden brabeneček, urazil si nožičku. Pamatuješ se? Ale heleď, maminko, prosím tě, nech si to. Jsi byl malý, tak si měl tu písničku rád. No jo, ale když já jsem teď velký člověk. Když já pořád v tobě vidím dítě. To je právě ta tragédie. Podívej se, jak bych ti to vysvětlil. Tak já jsem byl zvolen kapitánem prvního manšaftu SK Hvězda. A ty pořád na mě šel jeden brabeneček. A Jiříčku sem a Jiříčku tam. Přece ti nebudu říkat kapitáne, Ježíši Maria. Ale mami, no tak mami, teď mě ještě ke všemu brečíš, za chvíli má přijít deputace z klubu, tu máš, utři si nos. A nepopotahuj mě tady, mami. A mami, říkej mě před níma Jiří. Jiří? Jiří, to je mě tak cizí, jako bych mluvila s tou kašnou na Hradčanech. A kdo sem přijde, Jiříčku? Jiří. No tak Jiří. Místopředseda Franta Cikán a jednatel Venca. Kdy je tady tatínek nezastih? Depák je středa a táta přijde v 6. A jeho učí tu slečinku k matůře. Jo, slečinku. Holku blbou, která je na prasknutí, že jo? To je Franta. Mami, běž otevři. Mami. Co je? Běž. Mami! Co je? Jiří? Ale já vím. Tak pojďte dál. Náš Jiříček vás už čeká. Jiří. Dá, kapitáne. Tě Bůh, místopředsedo. Pojď dál. Tak jsem tady.
Tě Bůh chránte. No jo. Už to bude dobrý. Posaď se, pravda. Sám? Sám. Měl sebou přijít Venca Cibulka. A cože nešel? To víš. To jsou intriky. Co? Měl čáku na kapitána a tebe hold vytrh ten článek. Co? Jaký článek? Tak ti ho nesu. To se podívíš, až to uvidíš. Tady jsem ti to zatrh. Ukáž. Počkej. Tudle. Jiří Junek je velmi talentovaný hráč. Talentovaný hráč? Ukáž. Počkej. A jeho rychlému rozhodování klub SK Hvězda vděčí svoje vítězství. Jeho umění v rozdávání míčů. Umění? Talentovaný? Franto to o nás píšou jako o umělcích. To jich prosím. Snad nejsme, že jo, ne? Tak čti Franto. Míčů je zcela vynikající a měl by si ho všimnout některý z oficiálních klubů a osvěžit se mladou krví. Tohle rozhodlo. To se ví. Já jsem agitoval, že jo, ne? Franto. Tu máš, vem si to. Ale Franto. Vem si to. Ale Franto, já se stydím. Člověče, neboj se, vem si to, tu máš. Posluš si, místo předsede. Franto, ono je to tady opravdu. No jo. Člověče, měl bych pro tebe ještě něco. Počkej, počkej. Pačo! Pačo! To je fajn člověče a považ Pařízek. No, známej prvý. Žuhu, ten zrychtuje i Spartu, že z nich vítají třísky, ne? No, abych ti to vlastně neměl říkat. Co? Protože náš klub by tím dostal ránu, ale... jsem dobrý kamarád, že jo? Ukáž. Počkej. Ukáž. Po Frontu. Tak tuhle sekni okem. Tuhle jste inzerát. Co za inzerát? Tak se podívej. SK Kladno opatří mladému talentovanému fotbalistovi místo účetního příručí nabídky. Pačo! Tak jsem myslel, že by to bylo pro tebe, ne? Já bych tam šel sám. Taky se má mě na krku, ale... když já jsem zámečník, že jo? Ona má penzi. Bere. Ale kdyby si k té žádosti přilepil ten článek o sobě, tak máš takovýhle. No co je? Barčo, uvařte tady panu místopředsedovi kávu. Jo, teď víme tam kamna. A my s paní šla někam k sousedům, tak se bez ní kafe vařit nebude. Jo, tady nezastihne pan profesor, nebo pan místopředseda sletí ze schodu. No, místo předsedo, zrovna ze schodu, to já si s ní vyřídím tohleto. Čověče, mě je to takhle. Ona tě urazila, Franto. To si člověk zvykne. Jako tohle. Chtěl se mámě pomoct prát, hrnce tahá. Nechat jen tu lehčí práci, ne? Proč ne? Ruce má do krve, budeme za půl hotoví. Takhle si mě panička prohlídla rolňonem. Toho výrostka nechci. Pojďám milost paní, a jim nic neukradnu přece. Jifi mámu neposlala pryč. To je tady potom člověk místo předsedou, ne? Ale tam ty, člověče, to by ti mohlo takhle kápnout. Františku, dones mi ještě jedno číslo. Já tohle přidám k té ofertě, víš? No jo, tak já už jdu. No nepospíchej. Ale když pospícháš, tak tě Bůh. Zdár, kapitáne. Tě Bůh místo předsedo. Franto. Co je? Pozdravuj kluci. Tu víš, že jo. Tě Bůh? Tak. Aldřichovi, zbroj naší, nejmladší.
opravdu zrozená. Už s ním natočili zkoušky a je prý moc fotogénská, říkal pan režisér. Lidi, já nejsem pyšná matka, než uvidím svoji dceru na plátně, já budu jistě brečet. No a paní profesorová, máte to taky jisté? Já nevím, nevím. Říká se, že jedna z milionů se stane hvězdou. Ale Hanička to má jisté. Já jsem se sama do toho vložila. Já jsem sama zatím šla. Nejdřív budou natáčet venku ty exteriéry a pak vevnitř ty interiéry. Mami, já se... Mami, dobrý den. Mami, musím ti říct něco hrozně důležitého. Já přijdu. Já vám to pak dopovím. Musíme to třikrát zaklepat. Já to taky zaklepám. Mami, je to všechno na nejlepší cestě. Tak zaplať, pám. Víš, ale největší zásluhu máš na tom ty, že jsi mi to udělala kvůli a šla k ty tě máli prosit. Haničko, to nebyla lehká cesta. Já věřím, mami. Ale co člověk neudělá pro štěstí dítěte a pro jeho slavu. Holka, ty jsi celá rozsuchaná. Ježišmarja. No a jak to dopadlo s Pavelkou? Tak podívej se, mami. Dnes večer, anebo zítra se to všechno rozhodne. Nešlapej na to kanapé a daj ti 20 000. Mami, to se právě rozhodne. No, co ty tam máli? Dala peníze? Nedala, ale určitě slíbila. To víš, ta je opatrná. Však jsem se jí také pokořila, potvoře. Víš, že jsi sezvala všechny známé baby, aby mě viděli? Takhle ti se mnou mluvila svrchu. Přicházíš se smířit. Přišla z krozu. Holka, já se ti zapotila. Košili bys mohla ždíma. Ale tatínek to nesmí vědět. Pak, ale Frank Haň udělá úžasný dojem. To on umí. To on umí. Ach bože, až já tak budu sedět v pijásku a budu se dívat. A budu říkat, lidi, to hraje moje dítě. Moje dítě. Já snad puknu pýchou, anebo mě holka odvezou do Bohnic. Tatínek. Dobrý den. No, uklidni se, Zdeňku. Dusím, ne to. Nemohu se smát, nemohu se ani soustředit. Kdybych alespoň mohl brečet nad tím vším, nad sebou. Chápu tě, chlap. Nechápeš, nemůžeš. Byl jsi snad ve 20 letech taky tátovi na krku? Ty už tehdy živil rodinu. To půjde z hlavy. Z hlavy. Nemám ani nažvanec chleba. Podniky se zavírají. Lidé jsou na dlažbě. A co je s tím místem ve výzkumném ústavě? To zatím spí. Ale mám teď jiné žilízko v ohni. Ústav pro zkoumání potravin se bude rozšiřovat. Obešel jsem si všecko. A doktor Kalousek mě chce pomoci. Může to ovšem udělat jen pro příslušníka strany. Dal jsem se tam. Tak. To už je tedy třetí strana, do které si vstoupil. Čtvrtá, tati, čtvrtá. To je hrozné. Ale je tu něco mnohem horšího. Kalousek mě naznačil, že by šlo všechno hladce, kdybys i ty vstoupil do strany. Zdeňku! Věděl jsem to. Pak je ovšem všecko zbytečno. Čemu potřebuje mě? Pozici přinastoupí nový ministr zdravotnictví Peterka, jejich straník. Chtěl mu dát tuhle tvoji přihlášku. Ale já už si nějak pomohu. Jak? Jako například jeden z mých kolegů. Vzal si zavedenou parfumerii s 50-letou babou a otáčí se kolem pultu. Vrátil se mu zase úsměv. Čas od času má nové šaty a jede v neděli na výlet. S babou. Ale tady v prsu nemá ty prokladé kleště, tu úzkost, to prázdno v hlavě. Není už přebytečný. Dej sem tu přihlášku. Podepíši ti. Ostatní vyplň sám. Tatínku. No tak. Poslyš, B.
Bedřich Peterka, nový ministr, byl v mladých letech mým dobrým přítelem. Snad se upamatuje, že jsem pro něho kdysi cosi vykonal. Navštívím ho. Poslyš, co se mi dneska přihodilo. Jdu spálenou ulicí a u nohou ti mi poletuje tahle 20 korun. Vítr si s ní rozmarně hrál. Ruku, no, dlaň. Nic na světě se neděje zbytečně. Někomu ulítla, no, snad jich měl hodně, aby si jeden nerozumný člověk mohl posedět v kavárně s děvčetem s očima jako hvězdy, a ne s jízlivou babou. Osamělé baby bývají vždycky jízlivé. Leti, jdi. Děkuji, táto. Co pak je? Ráda bych se podívala zítra do trhu. Dej mi nějaké peníze. Tak jsem ti měl, ano, posledních 20 korun. Něco na ulici hledám, vyndám všecko z kapsy a vítr mě 20 korun odnesl. Pro pána, teď před prvním. Maler, že? No. Ale snad jí zanesl k nohám nějakého mladého muže, který se trápí, že musí jíst chleba z milosti. Snad už teď sedí v kavárně s děvčetem. Koupili sáček bombónů a dva karafiáty. Hudba hraje a ten hoch poznal, že je ještě mlád, že není všech dnů konec a že zas bude dobře. Snad bys neplakala. Usmívat se musíš, když je tomu chlapci dobře. Honem se usmívej. Vítr byl dobrotivý. A ten člověk, který nemůže dnes už v nic věřit, věří teď alespoň ve vítr. A řekni, že těch 20 korun není škoda. Ne, není, tatínku. Titul je báječný a krásně to svázali pro lidi. Budeš tam ale muset ještě připsat věnování pro paní lekárníkovou. Dožala konečně nějaký peníze na režii a přípravné práce. A s Lutmanem už máš něco vyjednáno? Blázníš? Tomu pošlu na krk naší hvězdu Rio, ať ukáže, co umí. Pro umění se musí trpět. Ale hlavní věc je udržovat tu její tetu v nadšení a zábavu pro film. Tak ona je to od tebe taková menší. Když máme tady, budeme dělat ty exteriéry. O těch exteriérech, to už jsi mě říkala. Musíš mi říct něco nového, abych měla zase co vypravovat. Ale já nic nevím, mami, to se teprve všechno dozvím od Pavelky. Ale Haničko, nekuš. Ale mami, musím, já to ve filmu budu potřebovat. Kdyby to viděl tatínek. Tatínek šel k ministrovi kvůli Zdenkovi. Snad už konečně dostane místo. Bože, já bych mu tak ráda pomohla, já se tak za něj modlím. A Haničko, za tebe se taky modlím, aby ti to dobře dopadlo. Co to může být? Tatínek má klíč. A je pan Pavelka. Pavelka, ještě dál, pane.
Aria, raduj se, holčička, máme vyhráno. Dnes já podepíšeš smlouvu. Že jo? Ježišmarja, posaďte se, pane režisér. Děkujeme si, a je to pravda, že Hanička dostane 20 tisíc? No ano, ano, ano. Zítra podepíše a hned začneme. A jak dlouho to bude trvat? No asi 10 dní ateliér a 10 dní exteriér. To je 20 dní. Co když pan šéf ti nedá dovolenou? No tak musím praštím. Prosím tě, těch jeho 250 taček měsíčně. Teď už Remingtonku nebude potřebovat. Ne, děkuji, já nekouřím. A co když se Hanička neosvědčí? Ale mi prosím vás, paní, to přenechte mě. Vy trio. Prosím vás, proč říkáte to trio? Ale Rio, milostivá paní, Rio, její nové umělecké jméno, Ria Flair, Flair, francouzský Flair, německý Flair, všude stejné, to je důležité pro reklamu. To já jsem si dlouho lámal hlavu, než jsem na to přišel. To věřím. Ale Haničko, to se vlastně nebude vědět, že jsi to ty, když máš jiné jméno. No. Já myslím kvůli sousedkám v domě. Ale mami, ty tomu nerozumíš, jdi do kuchyně, no. Jdi. Já jdu, ale moc mě to mrzí. Moc mě to mrzí. Ach jo, s maminkou je kříž, viď? Ale nech jí, nech jí, potom bude stejně po tvém. No a říkáš, že máme vyhráno? No totiž, máme skoro vyhráno, víš? Ještě taková maličkost, takový háček. Co? A sice musíš k Brugmanovi. Brugmanovi? No to víš, teď, když jsme u cíle, tak nemůžeme klopit dom přes nějakou hloupost, přes nějaký hloupý předsudek. Ty si musíš otočit Brugmana kolem prstu. Já? Jak to? No kolem prstu, nerozumíš? S tebou, aby člověk mluvil jako profesor latiny. Aha. Já už začínám chápat. No to je dost. Podívej se, holčičko, když chce člověk nahoru, tak musí kolikrát po schodech pro služebnictví. Tohle tomu odevzdáš. Všechno pro umění. Představuji si, jak stojím v ateliéru. Křičím, sirena houká. Najednou všechno stihne. A teď tě vidím v té scéně, stojíš a díváš se k nebi a říkáš, síly Bože, pomoz. U toho udělám veliký detail. A pak nechám jen ty tvoje velké oči. Ty návrhy jsou dobré. Doufám, že z toho uděláme velký film. Ohledně hlavní ženské role se ještě rozhodnu. No, uvidíme. Pojďte dál. Prosím. Velmi důležité, pane řediteli. Pan ředitel Brugman, prosím. Ale u nás je zvykem, že dámy čekají až... Ale já jsem myslela, pane řediteli, když mám doporučující dopis, takže snad... Ale já pana Pavelku vůbec neznám. Vy neznáte pana režiséra Pavelku? To ovšem nikterak nevadí, abychom si nepohovořili o vás. Jsem abstinent, pane řediteli, bohužel, nevadí-li vám to? Naopak, pane Jungu, ale vaše vysvědčení mě nedala jistotu, pane že... Pane řediteli, ta známka z počtu, ne, to přece... Tak to nemyslím. Potřeboval bych vědět, jak jste ve formě a můžeme-li s vámi počítat na křídle.
Totiž pan Junek, jak jsem informován, v neděli střelil 4 góly, hrál na spojice. Tak si ty vysvětšení schovejte, to nepotřebujeme. Pojďte se mnou, pohovoříme si. Jak to bylo v neděli s těmi góly? Já jsem si dal jeden zvolil, je takový krásný zrovna do pravýho a pak jsem si dal zdravičko a jeden si dal do pravýho. Já myslím, že ty 4 góly to rozhodnou. Bychom získali prima sílu. Sympatický mládenec. Držím palce. Prosím, pan ministr vás očekává. Dobrý den, pane ministře. Prosím. Jsem přece Junek. Václav Junek. A jsem profesorem na střední škole. Je to dávno, ovšem. Chápu. Co si račte přát, pane profesore? Psal jsem vám o výtečné kvalifikaci svého syna Zdeňka. Je inženýrem. A žádal jsem... Vaše upozorňování na kvalifikaci pana syna a vaše žádost podobá se nebezpečně vyhledávání protekce, pane profesore. A to, pane profesore, u nás nerozhoduje. Tady je moje telefonní číslo. Zavolejte mě kdykoliv chcete. A večer se sejdeme s vámi a panem Pavelkou v Chanoir, abychom se dohodli. Hm? Otec to jistě příznivě vyřídí. Ministr je jeho přítel. Když se dobře dopadne, tak se vezmeme, najmeme si malý pokojíček. Víš? A já budu chodit na ryby. Já bych se chtěla učit francouzsky. A potom pojedeme do Paříže. Jak vypadá, mami? No, moc dobře, Haničko, moc dobře. Počkej. Tak, a teď do ložnice, a než přijde tatínek z mis. Jo, počkej, ale... Mami! Mami, mami, mami! Už mám místo. Ježiši, tam, Božka, kde to? Jo, pořád. No, jo. Tak pojďem, to místo. Mami, zatím budu hrát na pravý spojce a někdy za rezervu v centru. To víš pro začátek, než člověka poznají. Pámpu, mě vyslyšel? Pojď, udělám ti kafíčko. A mami, a nové šaty si koupím, a kravaty si koupím. A boty si dáš pod raz. No, všem. Tatínku, co pak zase je? Ale byl jsem u ministra orodovat za Zdeňka. Marně, místo nedostane. Tatínku, já tě překvapím. Jirka to místo dostal. Co říkáš? Skutečně, Jirko? Tak jen se pojď pochlubit. No jo. A bez protekce. Tady je smlouva. Nějaký klub mu to opatřil. Hezká Kladno. 700 korun. V rolnickém pivovaře. Účetní příručí. Budu hrát na pravý spojce. To, že o mě psali noviny. A tak.
No tak jsi to místo vlastně vykopal. No jo. No. To bychom tedy měli, no. Tatínek nemá ani radost. Ale má, víc, tatínku. To máš tak, chlapče. Stojím rozkročen mezi dvěma stoletími. Člověk má vždycky v sobě století, v němž prožil svoje mládí a v němž byl vychován. Představ si, za mých dob zkoušeli takového mladého účetního, jak umí počítat. Musel umět krásně psát, musel být spolehlivý a vytrvalý. Byli to tehdy hlupáci, co? Dnes musí umět účetní krásně kopat. No, nechme toho. Chlapče, mám radost a přeji ti spokojenost v práci. Což je o to? SK Kladno, to je prima klub. Jiříčku, jdi se nasvačit. Jdu se nasvačit. A vem si škralou. A kde je Hanča? Hanča šla kvůli tomu filmu s panem režisérem Pavelkou. Kam? Do nějakého dancingu, jak říkal pan režisér. Co, a ty jsi to dovolila? No, šel s ní pan režisér. Režisér? Do dancingu. Co je to dancing? Nějaká dupárna? Psát? S panem Pavelkou. Prosím, malý okamžik. Hle si to odložit, prosím? Ne, děkuji. Pane profesore. Posaďme se, pane Pavelko. Rád bych promluvil s člověkem, který zavádí moji dceru do takového prostředí. Pane profesore. A také se vás chci zeptat, pane Pavelko, jaké máte s Hankou úmysly? Úmysly? A tak, no, tedy především film, který začneme natáčet, bude takový šlágr, že na něj budou proudit dany. To jí udělá popul. Představte si, pane profesore, že dcera továrníka se zamiluje do chudičkého dělníka, který notabene ještě živí svoji starou matku. Tej továrník, když se všechno dozví, no tak bílého dělníka prostě vyhodí. Dělibo? Děkuji. Teď ovšem má dělník se svou starou matkou hlad. Počkejte, tak to nemyslím. A jak prosím? Vy přece mojí dcerou žijete. Já jsem tak trochu vaším tchánem. Chtěl bych vědět, jaké máte úmysly s ní jako děvčetem. Tak, no, tedy nezapírám, je mojí přítelkyní, ale nežádal jsem od ní žádných závazků. Pro její uměleckou dráhu by bylo manželství úplná smrt. Filmová herečka tam musí zůstat volná, nespoutaná, poněvadž dneska je tady, zítra v Berlíně, za měsíc možná už v Hollywoodu. Prostě díky ne, skvělá kariéra. Z čeho tak soudíte? Ručím vám za to. Kdo mě ručí za vás? Moje umělecké jméno, pane profesore. Tak tedy úmysly s
Hankou nemáte žádného. Musíte si zvykat, pane profesore, dívat se na umělce jinýma očima. A vůbec na moderní život. Ano, na moderní život. Nechtěl byste mi říci, jaké zbraně jsou proti lidem vašeho druhu? Profesore? U soudu se s vámi asi nepořídí nic, že? Kdybych já vás tak mohl zpráskat. Pane! Darebáku! Mě vás nedělí skandál. Ty jsi tady také? Já se tu s Hankou dělám garde. Tady? Pan profesor nerozumí modernímu životu, milostivá paní. Máte pravdu. Nerozumím. Odpuste, pane režisére, bratr je tak nervózní. Ale milostivá paní, umělec musí být nad takové maličkosti povýšen. Prosím. Řekl jsem vám, že si zařizují praxi. Mm-hmm. Mám velké společenské styky. Počítal jsem své známé a mužů je tak asi 3000, svobodní i ženatí. Z nich někteří mají kromě své ženy také ještě milenku. Tak to znamená asi 5000 žen, které v tom okamžiku, jakmile se etablují, přestanou mít hrůzu před malérem. Tak? Potřebují pomocníka. Lépe řečeno, pomocníci. A já mám asistovat? Lépe, spolupracovat. Jasněji? My se vezmeme. Zbláznil jste se. Prosím vás, jak jste přišel na tenhle nápad? Poslyšte, Pavlo. Psst, tiše. Nechte mě, ať mohu sledovat pocity, které má žena, když má poprvé na ruce brilant. Ruka zkrásnila. Ten brilant není už jen v prstenu. Ten se zaryl do ruky. Pryští z něj jemné, opojené fluidum až k lokti. Až k rameni. V hlavě jej cítím. Jak lehonce šel přes klouba. Zpátky už nechce. Neřípo, to je lež. Já nechci. Nechte si je. Zkuste to se mnou, Pavlo. Když se vám to nebude líbit, tak půjdete prostě na úřad a řeknete, já s ním nemohu žít, on mě podvedla, basta. Čestné slovo, že to vezmu na sebe a zajistím vás,
až do vašeho příštího manželství. Takový osel byste byl. Ano. A povězte, Řípo, nebojíte se, že se nám bude po té krásné práci v nemocnici stýskat? Já myslím, že ne, tedy mě ne. A vy se můžete starat o tu svou chudinu. Aha, vy víte, jak na mě. No tak, Pavlo, tak s jakou půjdu domů? Budu přemýšlet a na konec roku vám odpovím. Dobrá, já počkám. Musím jít, já mám službu. Pane doktore, přivezli připet. Padl na ulici, pane doktore. Nervový otřes. Zatím tady zůstane. Václav Junek. Gymnazie. Doktor Junkově, neříkejte nic. Vyloučeno, pane Pavelko, abych s vámi dělal nějaký film. Tím méně vaše hnízdečko. Bohužel získal jsem o vás informace. Opakuji, bohužel, protože byly velmi špatné. Pan Pavelka měl přece velké úspěchy, jak nám říkal. Pan Pavelka nikdy nebyl, není a pravděpodobně nikdy nebude režisér. A tak já nebudu hrát hlavní roli? Budete hrát hlavní roli u mě. Viděl jsem vaše zkoušky. Roli děvče z 200 HB. Jsem dal upravit pro vás. Tak vy nejste režisérem? A kde je těch 20 tisíc, které jsem vám předem dala? Kde? Kde? To už ani není pravda, že jsme někdy měli ve sklepě uhlí. To se šlo dolů, nabralo se, topilo se. No to je toho. Teď to přinese uhlí šputně až nahoru. Aspoň to nikdo ze sklepa neukradne. Jiříčku, já to nedovedu tak říct, ale ten pocit. Doma byl metrák brambor, půl metráku mouky, plný sklep uhlí, příspěvek na děti a teď není nic. Počkej, mámi, po novým roce budu mít 700 měsíčně, slávu v novinách. To mě pánbu vyslyšel. Kdo by to řekl, že budou v pivovaře potřebovat fotbalistu? Dobrý večer, maminko. Dobrý večer, Pavlo. To je zima venku. Je, ty jsi zmrzla? Dělám ti nový svetr na lyže. To bys mě měla taky uprést tu 100 korunu, kterou ten výlet stojí. Holka, já se divím, že se nevdáš. Vdávat se. Honem, pánové, kdo si vezme proletář? A jak to mluvíš? Jsi přece doktorka. Znamenitá rekomendace. Víš, maminko, kdybys měla stánek na trhu a já 3 měšťanky a 100 000, pane, to by byla nevěsta. Tatínek je profesor, já jsem dcera lesního. Dali jsme vám, co jsme mohli, jo, Pavlo. Jo, ty, maminko. A co ten Řípa? To je přece fešák, tak elegantní. Dobrý kamarád, milý člověk. Co je s Hankou, že se nevrátila? Filmuje, bydlí v ateliéru. Až když před 5 dny stálo v novinách, že film už je hotov. Že je hotov? Co tam ta holka tedy dělá? Před tatínkem ani můk? To je tatínek. Co se stalo, tatínku? Pojďte sem všichni. Pavlo, Jirko, pojďte sem.
se stalo, tatínku? Rád bych i tuhle katastrofu před tebou skryl, ale nelze. Musíme si všichni rozmyslet, jaká opatření uděláme pro budoucno. No nepláš. Neplač, tím se nic nespraví. Je nutno uvažovat o menším bytě a o dalších úsporách v domácnosti, když budu v penzi. Penzi? Ano. Myslel jsem, že když mám děti nezaměstnané, že snad... No, prý to nejde. Musím své místo uvolnit mladším. Je božská Greta v ohromném bouráku jako ve vodkyně. A Zdeněk? Lípa, už vraště vstoupí. Nazar, Paulo! Nazar, tati! Nazar, mami! Tak mám tady dvě smlouvy. Jednu na 30 a jednu na 35. Tisíc. Mami, já jsem se tak hrozně těšila na naše kafe. Pojď, Haničko, je čerstvě vařené, Haniš, kralou, pojď. Varčo, honem kávu se škraloupem. Nazdar, Varčo. Večer. Mami, víš, co je novýho? Ne. Popatřila jsem Zdenkovi místo. Jo. Zdeňku, co je to s tebou? Smlouva. Místo v Liberci. 18 měsíčně. Cože? Hanča mi to opatřila. Hanča? A jaký má vliv Hanča na onu libereckou továrnu? On ten finančník, to je ten Brookman, co u něj Hanča filmuje. Jak může mladé děvče a začátečnice opatřit svému bratru místo u firmy, kde o něm nic nevědí? Kde nevědí nic o jeho schopnostech? Já vím, jak je to možné. A ty to také víš. Stojíš tady přede mnou a máš se dokonce radost. Jdi. Ty máš tu svoji smlouvu. Budu. Budu pracovat jako ďábel, dřít, vymýšlet. Konečně mohu zase nahoru. Nahoru, je nahoru. Ano, nahoru a třeba takhle. Poslouchej, mami. Tak po svácích pro tebe hned přijedu, nechám ti ušít nové šaty a musíš se se mnou trošku ukazovat. Moc ráda. To víš, to patří teď k dobrému tónu, aby filmová hvězda měla matku. Já říkám, není nad naše kase. Bože, kdo to zase nese s návštěvami roztrh pytel? Já sama ohledu. Děkuji vám. Pan doktor Šípa. A tak elegantní. Děkuji vám, Pavel. Snadu příliš brzy, ale já už jsem se vážně nemohl dočkat. Jen dál, jako doma, jako náš. Opravdu? No, svá paní, Pavla a já se vezmeme. A Ježíš Maria! Mami, proč roníš slzy? Co se stalo, maminko? Pane profesore, ptal jsem se Pavli, chceli se stát mou ženou. Vím to. Buďte šťastní. Děti, Pán Bůh vám požehnej. A teď se děti políbte. Je. To je jako ve filmu. Tohle bychom se to měli někam oslavit. Já jsem proto. Já taky jedem. Jedem. Švagr platí.
Děti teď plují na své kře. Žene je bouře. Bože, odpust jim naše viny. Kde jsou lodi, které by je mohly zachránit? S.O.S. S.O.S.